Televize Barrandov uvádí. Pekelná kuchyň. Když v minulém díle vyloučil šéf-kuchař Ramsay z pekelné kuchyně Chrise, nezůstali ušetřeni ani rutinovaní kuchaři Michael a Ralph. Myslel jsem, že zkušený kuchař jako vy nebude tak nudný. Budou se muset snažit o dost víc. Teď, když tu není Chris, pochopili jste mě? Naprosto. Šéf-kuchař zadává týmům dosud nejodpovědnější úkol. Manny je na vás. Červení spolupracovali dobře. Co hřebenatky? Jo, to je skvělý. V modrém týmu se iniciativy chopil Ralph. Já navrhuju pošírovaného lososa. Já ho moc nemusím, skvělý je platýs. Menu bylo sice jiné, ale bohužel to dopadlo stejně. Hřebenatky jsou nedodělaný. To spodělal a poneseš následky. To není můj vlast, šéfe. Jo, jenže si stěžovali, tak Ano, šéfe. zmrkni a padej. V červené kuchyni měl Jimmy potíže s předkrmy. To nepustím. Mezi Jimmym a Michaelem to vře. Nevyhodil jsi mi knedlíčky, že ne, tlusťochu? Cože? V modré kuchyni nestíhal Andrew Ralphova platýze. Andrew, kde máš ty platýze, sakra? Za 4 minuty se to nedá stihnout. Z chemického hlediska to nejde. Tohle je noční můra. Nechte toho, končíme. Šéf-kuchař označil za slabší modrý tým. Jessico, nominuji jednu osobu. Ralfe, ty to nebudeš. Jessica se držela svého plánu a nominovala Andrewa. Šéf-kuchař Ramsay však má svůj vlastní návrh. Ralfe, Ano, šéfe. vystup. Teď stáli vedle sebe. Nejsem za to jídlo odpovědný. Za přípravu byl samozřejmě odpovědný Andrew. Tohle jídlo prostě nebylo moje. Andrew, dej mi Rondon. Nejsi nedotknutelný, Ralfe. Seriál Pekelná kuchyně pokračuje. Na druhý pokus se Jessice podařilo uspět, takže se zbavila Andrewa. Ralph unikl o vlásek. Jsem šťastná, že jsi tu. Ale opravdu, Ralfe. Já jsem taky moc rád, Jess. No jasně, s Ralfem máme dobrý vztah. Vždycky jsme spolu vycházeli, ale vím dobře, že je to můj soupeř. To, že si navrhla Andrewa, neznamená, že to tak dopadne. Já to nepřipálil, já nedělal rýži, zkazil všechno, na co dnes sáhnul. Za sebe můžu říct, že nešlo o toho platýze. Prohráli jsme 3krát za sebou a 3krát byl v nominaci on, tak si to spočítej. To je prostá matematika. 1, 2, 3 a si venku. Jo. Stejně, Ralfe. Chci, abys zůstal. Jsi dobrý kuchař a každý den se od tebe něco naučím. Díky za podporu. V posledních 2 dnech se ukazuje, že tvrdá práce a snaha pomáhat lidem se obrací proti mně. Kdyby byl vyloučený Ralph, byl bych moc rád, když totiž uvažuju o možném vítězi této soutěže, napadá mě jedině on. Co jsem se naučil? Že můžeš druhého snadno potopit. Když se snažíš někomu pomoct, může se to obrátit proti tobě. Já chci, abych brzo vypadla, jsem z toho všeho už unavená. Chtěla bych být doma se svými dětmi. Chodit do práce a víc někam se sestrami už. Já už nemůžu vidět žádnou pánev nebo hrnec. Nic. Když si uvědomili, že se dostali do poslední 5, dozvěděli se, že pravidla soutěže se mění. Shrneme si to. Zůstalo vás 5. Už brzo se jeden z vás stane vítězem a získá restauraci. Ale teď se váš pobyt v pekelné kuchyni dost dramatickým způsobem změní. Od teďka budete poprvé soutěžit každý sám za sebe. Ralfe, Ano, šéfe? vystup z řady. Blahopřeju ti. Děkuji. Rondon. Teď už nejsme modří nebo červení. Máme jednu barvu. Černou. Tvůj Rondon. Dobrá práce. Náš úspěch bude nejvíc záležet na každém z nás. Jimmy, Ano, šéfe. vystup, chlape.
Mám tady jeden skvělý čistý rondon. Dám ti ho jedině, když mi slíbíš, že budeš mít čistý talíře. Žádný upatlaný misky, jo? Ale ne. Pocákal jsi to! Už ne. Blahopřeju. Díky, šéfe. Dobrá práce. Děkuju vám. Já taky. Jsem na vás hrdý. A gratuluju. Vy jste ta pětice finalistů. Běžte. Pobyt v pekelné kuchyni byl dost krutý zážitek, ale teď nastala chvíle na krátkou oslavu. No to je senzace, všem blahopřeju. Páni, nás 5 je ve finále. Skvělá 5. Mám rondon s černým pruhem, vidíte? Černý pás. Jsem na sebe docela dost pyšná. Je to pro mě odměna za to, že jsem přežila. Blahopřeju. Díky. Mám tě rád. Takže teď máme stejnou barvu. A jdeme do finále. No jo. A z něho vzejde vítěz. Jsme senzační 5. Tak fajn. Tohle je váš první samostatný úkol. Připravíte pokrm u stolu. Šéf kuchař se domnívá, že příprava pokrmu u stolu přinese vzrušení a uklidní situaci v kuchyni. Máme tady exotický ovoce na flambování. Prvním samostatným úkolem je připravit podle vzoru šéf kuchaře dezert z flambovaného ovoce. Pořádně si rozpalte pánev. Připravíme karamel. Za použití jednoduchých přísad, jako je cukr, máslo a ovoce a likér, se do jídelny vnese trochu originality. Nejdůležitější je vypálit alkohol. Takže flambej, bambej. Naprosto netuším, o čem je řeč. Ale pečlivě jsem ho sledovala. A máme tu flambované exotické ovoce. Broskev, mango, banán. Jasný? Ano, šéfe. Tak. Vítěz si užije senzační výlet. Vezmu ho někam ven a poražení pořádně uklidí v jídelně. Takže na programu mají úklid. Je to jasný? Ano, Ano, šéfe. Připravit. Pozor. Teď. Každý si naloží všechny ingredience na svůj vozík. Jessico, Elsie, vozejky! Pak se vrátí na místo a připraví dezert. Šéf kuchař pak posoudí vůni, chuť a prezentaci. Bože. Byl to celkem slušný chaos. Banda lidí se vrhá na všechno naraz. Uběhla 1 minuta. Nikdy v životě jsem neflambovala. Jen se snažím zapamatovat si postup, který předvedl šéf kuchař. Už si to někdy dělala? Ne, Já ten cukr připálila. Pánev byla černá jako uhel. Stane se. Dokonce zbývá 1 minuta. Jak to budete mít, servírujte. Do toho, Jimmy. Měl jsem se šéf kuchařem problémy kvůli špinavým talířům a chci mu ukázat, že nejsem jen špindír a Jimmy. Jimmy. Zbývá 30 vteřin. Spěchal jsem a byl jsem zbrklej. Upustil jsem mango na stůl. Ještě 5 vteřin. Stop! Položte talířky před sebe. Vedle vařiče. Tak jo. Michael, jak to vidíš? Upadlo mi mango, asi nic moc. Karamel ujde. Není tam moc alkoholu. Ale prezentace je jako by ses vyučil u Jimmyho. Upatlaný. Šéf kuchař měl poznámky, že jsem jako Jimmy, protože má upatlané talíře. To mě naštvalo. Ralfe, Ano, šéfe. karamel má pěknou barvu. Dík. Moc dobrý. Díky, šéfe. Bohužel si to zapomněl posypat moučkovým cukrem. Jessico, Ano, šéfe. už jsi někdy flambovala? Jo, 1 nebo 2krát. Na banánu je nerozpuštěný cukr. Cukr se rozpouštěl krátce. Elsie, karamel má pěknou světlou barvu. Dobrý. Karamel mi chutná. Čistý talíř. Jimmy, Ano, šéfe. už si to dělal? Ještě nikdy. Takže první flambování. Ano, šéfe. Mango je pěkně prohřátý. Dobrý. A moc, Jimmy. Díky, šéfe. Budu volit mezi
Jimem a Elsie. Dobrá práce. A vítězem je? Jimmy! No teda. Dobrá práce. Dobrá práce. Díky, šéfe. Měl jsem nejlepší flambovaný ovoce, je to dobrý pocit. Jsem fakt šťastný, protože jsem šéfovi Ramseymu ukázal, že obstojím v soutěži sám za sebe. Jimmy, Ano, šéfe. vyber jednoho soutěžícího, který pojede s tebou. Teď hned? Teď hned. Já pojedu s Michaelem. Se mnou? Výborně. Vybral jsem si Michaela, protože on nominoval Chrise a Elsie. Jimmy mu se dnes večer ohromně dařilo a tvrdě pracoval. Nemohl jsem ho vyřadit. No to mě teda fakt naštvalo. Skončila jsem druhá a on řekl, já jsem se vybral Michaela. Jimmy a Michael, běžte se převlíknout. Ostatní zamíří do jídelny, která potřebuje pořádně uklidit. Pěkně to vysmejčíte. Ať je to bez poskvrnky. Ano, šéfe. Tak jdeme. Zase jsem prohrála. Zřejmě nikdy nevyhraju. Asi nebudu mít příležitost vařit sama se šéfem, což bych moc chtěla. No nic, jsem rozladěná. Musíme to tady vypulírovat. Bezva. 1 židle hotová. Ještě 75. Zatímco Jessica, Ralph a Elsie zůstali v jídelně a plní pekelný úkol, Jimmy a Michael míří s šéfkuchařem za božskou odměnou. Poletí helikoptérou do Los Angeles. Tady bychom uměli žít, Jimmy. Měli bychom domy vedle sebe. Páni, bylo to neskutečný. Ještě nikdy jsem neletěl vrtulníkem a vidět to město ze zhora byl senzační zážitek. Tak co? Líbí se ti to, Jimmy? Je to skvělý. Proč musel jet Michael? Jimmy je proto. A já jsem chudinka popelka. Šílený. To je Jean-Philippe. Když jsme se podívali dolů, stál tam Jean-Philippe se 2 číšníky, se šampaňským a kaviárem. Cítil jsem se jako filmová hvězda. Elsie, je to sprostý, že nevzal tebe. Řeknu ti, že mě to jeho rozhodnutí pěkně naštvalo. A přitom má pořád problémy. A ty mu pomáháš. Je to grázl. Michaele? Děkuju. Na zdraví. Na zdraví. Jo a díky. Ten člověk mi poděkoval a to mi říkal buřte, Bůh ví kolikrát. Udělalo mi to moc dobře. Seš hrdina dne. Měl jsem čistý talíř. Měl čistý talíř. Nepřeceňoval bych to, byl to jeden talíř. To jo. Jimmy byl celý rozesmátej, byla to jeho odměna. Zasloužil si to. Jo. Řeknu ti, že mi bylo potěšení. Nápodobně. Mně taky. Já si myslím, že Jimmy cítil potřebu vzít sebou Michaela, protože mu to dluží. Přesně. Ale asi nevíš, že Michael se zbavil Chrise, protože Chris ho nejvíc ohrožoval a nejmenoval Jimmyho. Jimmy by byl vyřízený. Jasně. Je to všechno jenom strategie. Jimmy, kde jste byli? Helikoptéra. Letěli jste vrtulníkem, to jsem si vždycky přála. Letěli jsme do centra a přistáli na jedné střeše. Nekecej. Když jsme přistáli, vítali nás kaviárem a pili jsme šampáňo a jedli, vypili jsme celou láhev během 5 minut. Myslím, že pro ty 2 to byla škoda. Možná jim trochu závidím, ale ne tak jako Elsie. Nesahej na mě, Jimmy. Asi mi budou nadávat, že jsem nevybral zrovna je, ale mně je to jedno. Ráno panovala trochu zasmušelá nálada, někdo se s nikým moc nebavil. Určitě bylo cítit napětí, vyhrát může jen jeden, všichni to víme, ale teď, když už nás zbývá jen 5, je to šílený.
No, šéfka. Dobré ráno, šéfko. Dobré ráno. Šéf kuchař Ramsay požádal svoje podřízené, aby dohlédli na přípravu dnešní večeře. Udělalo na něho dojem, jaké pokrmy připravili týmy při předchozí večeři, takže to chce zopakovat. Tak minule jsme zkombinovali menu obou týmů, je to tak? A mělo to úspěch. Lhala bych, kdybych řekla, že si nepřipadám jako outsider, ale pak se řeknu moc o tom nepřemýšlej a dělej, co ti řekne Marian. To bude nejlepší. A je to. Nezapomeň vyndat z mrazáku nádobu s rybím Jo. vývarem. Michaele, hele, dělal jsi ten plátek na pánvi nebo na grilu? Dělal jsem ho na pánvi, šéfe. Mám jich tady mraky. Skvělý. Věnujte mi vteřinku, jo? Do řady. Dneska jsem se rozhodl, že připravíme salát Cezar a flambované ovoce přímo před hosty u stolu. A jeden z vás bude naše hosty obsluhovat. Jimmy, Ano, šéfe. včera si vyhrál. Byl si nejlepší při přípravě u stolu. Takže vyber jednoho z kolegů, který půjde do jídelny. Honem. Ježíš. Kdože? Ježíš? To ne. Ten se až sem nedostal. Jimmy, Ano, šéfe. dělej. Elsie skončila druhá, takže ona. Pro obsluhování v jídelně volíš Elsie. Ano, šéfe. Elsie, Ano? my dva teď připravíme salát Cezar. Ano. To je Jimmyho strategie. Jako kdyby řekl, pošlu ji tam, doufejme, že to podělá a vypadne. Myslím, že to tak je. Salát Cezar, to je hračka. Takže, tady je mísa, dám tam trochu pepře, pár ančoviček. Ano? Servírování u stolu je velice elegantní práce. Host spolupracuje s číšníkem nebo šéfkuchařem přímo u stolu. Zamícháme a dáme na talíř. Je to jednoduchý. Salát Cezar. Zatímco Elsie dostává od šéf kuchaře přesné pokyny, ostatní soutěžící se připravují na to, že budou mít na starosti celou jídelnu. Ten humor s tebou dost vláčí, Jimmy. Takhle bys tu kachnu spálila. Máš to moc horký. Na obsluhu celé jídelny je tu jen jedna kuchyň. Je to dvojnásobný nápor práce, takže dnes večer to bude drsný. Věnujte mi vteřinku, prosím. Do otevření nám zbývá pár minut, že? Ano, šéfe. Scotте a Marian. Chci, aby pracovali samostatně. Vypadněte, dnes máte volno. Bude to poprvé, kdy soutěžící nebudou mít při obsluhování hostů za zády zkušenější kolegy. Nebudou tam žádní šéfovi podřízení. Dnes se každý musí spolehnout sám na sebe. Nikomu nikdo nepomůže. Zaujměte stanoviště, udržujte čistotu a pořádek. Elsie do jídelny, jdeme. Pekelná kuchyně se otvírá po 7. A tentokrát bude v sázce víc než kdykoliv předtím. Je dobře, že jste přišli brzy. Přijít včas do pekelné kuchyně se vyplatí. Máte větší šanci, že budete obslouženi. Dnes vás bude obsluhovat Elsie, připraví vám jako předkrm salát Cezar a jako dezert flambované ovoce. Připraveni? Ano, šéfe. Jdeme na to. Mám ty nejlepší z nejlepších. Je to dynamický tým a jak doufám, zvládnou odsloužit večerní směnu. Pomůžeš mi? Musí to být trochu ponořené. Pohlídej mi to, prosím tě. Každý ze sebe musí vydat to nejlepší. Pokud to jde, pomůžu rád, ale když nemůžu, tak nemůžu. I bez spolehlivých pomocníků Na Na zdraví. zdraví. se zdá, že rozjezd se povedl. Michael a Ralph zvládli první předkrmy v rekordním čase. Za vámi, šéfe. Servírovací stolek na 9. Napravo, šéfe. Tak dobře, běž. Je to skutečně dobré. Zatímco Moc. hosté vychutnávají předkrmy, Elsie má plné ruce práce se svým prvním salátem Cezar. Zapomněla jsem si přinést mísu. No, to je pěkný. Hned se vrátím. Pardon. Elsie, máš být v jídelně, upaluj. Šup. Co nejrychlejc. Další šílený večer. Prosím a dobrou chuť. Myslím, že ten salát dělala poprvé v životě. Báječný.
Za 4 minuty chci mít na horký plotínce 4 stejky, 3 Ano, medium, šéfe. 1 propečený. 3 medium, 1 Na propečený, plotínce dobře. za 4 minuty. Ano, šéfe. Všichni si objednávají maso, viď? Proč nemáme taky nějaký ryby? No, protože... Dejte do nabídky nějaký ryby do Spousta lidí si objednává filet mignon, takže Jessica, která dnes dělá maso, prochází zatím nejtěžší zkouškou. Jak mají být ty stejky? Jessico, jdeme. Ano, šéfe, dělám na tom. Jak je mám udělat? Tak jo, co tu máme? Je tu spousta čmoudu. Jako by se tam něco pálilo. Po 3/4 hodině po otevření běží všechno rychleji než kdykoliv předtím. Ralfe, budeš servírovat na talíře, jo? Šéfe? Sám to nestihnu, rozumíš? Ano, šéfe, Jo. pomůžu vám. To, že ho šéfkuchař požádal o pomoc, je pro Ralfa velký kompliment. Jde nám to dobře, co? Jessico, trochu se obávám o ty kachny. Ale sakra. Nic nesvítí. Je to průšvih, co? Svíčky na stoli, bude to romantický a ženským nebudou vidět dvojitý brady. Nic nevidím, co je s tím světlem? Nevíte, kde mám mísy? Honíme se a najednou vypadnou světla. Uvidíte i pod mě? Ano, šéfe. Jste hodně mrkve, jasný? Vlastně jsem si toho ani nevšiml. Nijak mě to nerozhodilo a nikdo v kuchyni nevypadl z rytmu. Svítíme. Objednávka. 3x humor, 2 stejky, kachna. Pojďme. Za necelý 4 minuty na plotínce. Jimmy se snaží zvládnout dohromady rybu i humra. Za jak dlouho bude humor? 2 minuty, šéfe. A ten ocas máš kde? Jo, jasně. A pak ty 3 stejky, jo? 4-5 minut, šéfe. To ani ne. Kde je ten humor? Já nevím. Děláš ho? Byl tady, no. Měl jsem ho tady. Ve snaze udržet stůl čistý, vyhodil Jimmy omylem humra do smetí. Udělám jiného, ale tady byl, šéfe. V tom fofru se stane, že člověk něco poplete. Mně se ztratil humor. Stop, nemáme toho humra. Udělám dalšího. Kam se poděl ten humor? Už jsem ho měl, nevím, kam se poděl. Elsie mezi tím v jídelně objíždí stoly a servíruje salát. Tak prosím, dobrou chuť. A Jean-Philippe se ujišťuje, zda jsou jeho hosté spokojeni. Všechno v pořádku. Ještě nikdy jsem neměl salát Cezar, kde by byly stonky. Obvykle jsou odtrhané listy. Vážně mi to nechutná. Vyměňte to. Dobře, jistě. Ano, to je v pořádku. To ti máma okrajuje i kurku z chleba? Ahoj, Elsie, víš, co se děje? Co? Máme tu jednu mrzutost. Jeden host chce nakrájet hlávkový salát. Nakrájej mu to jako malému děcku. Chce se prostě dělat zajímavý a přitom není. Nakrájej mu to a pak mu to dej zase na talíř. Zdravím. Vy byste chtěl ten salát nakrájet? Jestli chcete, udělám to. To není problém, hned to bude. Krájela jsem ten salát a připomínalo mi to doby, kdy jsem krájela synovi na talíři maso. Musela jsem se hodně držet, abych neřekla něco jízlivého. Ale no co, to se musí zvládat. Je jedno, jestli je samotný steak propečený anebo krvavý, záleží na tom, jak to komu chutná, ne? Takže se vás to nijak nedotklo? Ani v nejmenším vůbec. Uběhla 1,5 hodiny a v kuchyni to běží na plné obrátky. Jessica je zavalená objednávkami na filety. 3 stejky, 2 medium, 1 dobře propečený. Kde je zbytek stejků? Hele, už nemám žádný stejky. Máš tam nějaký stejky, Ralfe? Scott jich tady nechal spoustu, ale nemůžu je najít. Tak, hele, to je dost blbý. Michaele, už nemám žádný stejky, ale mám na ně kupu objednávek. Scott říkal, že je nechal tady, ale tam nejsou. Podíváš se tam? Žádný tam nejsou. Fofrem 2x filet mignon, 1 medium, 1 krvavej, 3x humra a 1 kachnu, jo? Dobře, Tak co ty stejky? mám problém. Se Scottem jsme do ledničky uložili zvláštní balení stejků. Ano, Nemůžu je najít. no to mi neříkej. Určitě?
Jess, co to na mě zkoušíš? Já to teď musím říct hostům. A nestůj tam se založenýma rukama. Slyšíš? A neopovaž se na mě být drzá nebo na mě křičet. Já nic nedělám. Máme tady problém. Nemáme tu svíčkovou. Já vím. Mám 27 objednávek. Kolik kusů teda máš? Já snažím se vám to vysvětlit. Uložili jsme je... Kolik jich sakra máš? 2. 2. Doufám, že si děláš Můžu co tady vydat tohle chceš? jídlo? Vrať se na svý místo a odpověz mi. Já chci jenom vydat Hej, halo, to jídlo. co to je? Chci vydat Vrať to se, kam jídlo. patříš? Jsem tady. No tak dobře, slečno. Co navrhujete dát těm 27 lidem? Chci říct, šéfe, že to maso Jo. tady někde musí být. Pokusím se ho najít. Dobře, tak zmiz a jdi ho sakra hledat. Jessica si láme hlavu, kde maso může být, ale zdá se, že Michael ví, kde hledat. Ale víš co, halo? Vadí mi, jak je ti to jedno. Jak se prostě... Ne, není mi to Ty to jedno. nějak neřešíš a pochoduješ tady. Vážně mě takhle to nějak. štve, není mi to jedno. Ale houby, že tě to štve. Můj ty bože. Šéfe, mám je. Tak jo, sežeňte ji, kde je? Řekněte, jak se vrátí. To snad není pravda. Ten normální banda. Děkuju ti. Nemyslím, že se mě snažil zničit. Doufám, že ne, ale Michael chce určitě vyhrát. Ta možnost mě napadla. Slyšíš? Chtěla jsi to vzdát? Nevzdala jsem to. Tak ale makej! Já makám. Pusť se do práce! Pracuju. Nemám ponětí, co dělám. Může mi někdo pomoct? Jsem v tom až po uši a asi začnu ječet. Tak pojď k dezertům, já ty stejky udělám. Pomůžu ti. No skvělý, ta kachna bude moc. Michael zázračně vyřešil případ ztraceného masa. Mezitím se Elsie chystá na flambované dezerty. 2 dezerty ke stolu číslo 10. Nevím, jak se to dělá. Víš, co bych od tebe potřebovala? Co? Přineseš mi z myčky nějaké pánve? Teď nemůžu, musím jít flambovat dezert. Skvělý. Promiň. Moc krát děkuju. Jessica chtěla, abych jí přinesla nějaké pánve. A já na to nepřinesu je. Já musela jsem jít flambovat. Trochu pomerančového likéru. Teď to zapálím. Aha, nefunguje to. Omlouvám se, tak dobře. Zapálím to. Nechci tam už přidávat alkohol. Už to bude. Flambování je v pořádku? Tak prosím, Nejprve omlouvám se. dámy. Dámy mají přednost. Omlouvám se. Samozřejmě. Moc krát děkuju. Dobrou chuť. Myslím, že salát Cezar a takový dezert ještě nikdy nedělala. Toho flambování nakonec moc nebylo. Tak dobrou chuť. No bože, díky. Uběhly 2,5 hodiny. Michael je místo Jessiky u masa a Ralph pracuje se šéfkuchařem Ramseym. V kuchyni to běží dobře. Ralfe, všechno vypadá krásně. Ralf je dost spolehlivý pracovník. Člověk získá mnohem větší jistotu, když má k ruce někoho takového. Fajn, 1,5 minuty na plotínku. 2 halibuty, 2 humry, jo? Ano, šéfe. Jdeme na to. Kde je risotto? Dozvím se to. Kde je to? Ještě ho nemám, ale už jdu na to. Ale ne, bože můj, za co mě trestáš? Jimmy už dnes vyhodil humra a teď má potíže s rizotem. Šéfkuchař toho má dost. Už to pro vás dělám, už to mám. Jaký pro mě? Jde přece o hosty, chlape. Rozumím, 2,5 minuty. Myslíš, že mě to baví? Nevím. Já trpím jako zvíře. Omlouvám se, šéfe. Jimmy, tady musí být pohoda, ale pohoda tady není. Proč to tam leješ? Proč tam dáváš kuřecí vývar? To je rybí vývar. Ale proč to tam leješ, sakra? Protože se mi zdálo, Já že jsem to... tě viděl jsem jo, to. to máte pravdu, udělal jsem Nezačínej to. si na mě otvírat tu svou vypasenou. Podívej se na mě. Ptám se tě, proč tam dáváš na to risotto rybí vývar. Dívo toho! Zdá se mi divný, že když už to měl hotový, vzal nabíračku rybího vývaru a to risotto polil. A tak se tě ptám a ty držíš a ještě na mě budeš drzej. Co to jako bylo? Omlouvám se. Přerušte to. On vylil rybí vývar na risotto. Ralfe, čekám na 3 humry, jo? A chci to risotto. Otočil jsem se, Ralfe, halo, a
on tam nalil rybí vývar, polil tím to risotto a pak na mě začal řvát. Dej to na plotínku, mladíku. Jsem z toho naprosto otrávený. Nechce se mi tomu věřit. A ty se mnou ještě dohaduješ. V tuhle chvíli možná Jimmy lituje, že nenavrhl pro službu v jídelně sám sebe. Elsie teď flambuje jeden dezert za druhým. Pro vás, madam, a omlouvám se za zdržení. Můj ty bože. Je to dobré? Moc dobré. Páni, No teda. Chutná? Je to lahodné, moc krát díky. Není zač, dobrou chuť. Pak máme Jess 2 stejky, kachnu a humra, jo? Ano, A ještě jeden humr a steak, to je znova, jo? Jeden halibut, humr a 2 stejky, nic víc. Už se to chystá? Ano, šéfe. Proč už není na pánvi? Proč není ta ryba? Snažím se dělat obojí najednou. Co mám ještě dělat? Pojď sem. Ne, Co ti myslíš? snažím se dělat obojí naráz. Uklidni se. Tak se sakra uklidni. Snažím se to dělat naráz. Ztrácíš nervy nebo co? Ne, Tak ne, jo. dobrý. Nezvi na mě sakra, jo? Jo, já... Co chceš dělat? Nevím. Uklidni se. Jo. Stojíš tady naštvanej, ale to naše zákazníky nezajímá, jo? Jo, snažím Dobře, se. tak se mnou mluv. Nebo vypadni, je to jasný? Ano, šéfe, Dobře, jo. je ta ryba už na pánvi? Ne, šéfe. Tak ji tam dej! Ano. Můj ty bože. Jessico, co to děláš? Končíme, jo? Jo, a taky vám povím, proč končíme, dobře? Dnes neuspěli 2 soutěžící. Ty seš první a ty ten druhý. Je to blbý, co? Ale když chcete něco dokázat, musíte makat mnohem víc. Zavírám. Řekněte hostům, že zavíráme. Šéf kuchař Ramsey zavřel kuchyni o 3/4 hodiny dřív. Od 5 finalistů čekal mnohem víc. Fajn zkušenost. Pane bože. Bylo to náročný, ale musím říct, že v první polovině jsem na vás byl moc pyšnej. Šlo to jako po másle. Ale pak se to pokazilo. Přestala fungovat komunikace. Nedokázali jsme uspokojovat všechny objednávky. A to mě hodně naštvalo. Ralfe, Ano, šéfe. v posledních dnech si byl mimo, ale dnes si ukázal, co v tobě je. Ralfe, všechno vypadá krásně. Působivý. Díky, šéfe. Odejdi do ložnice a vrať se 2 návrhy na vyloučení. Jeden z vás půjde domů. Tak běž. Dobře. Navrhni mě. Proč? Jsem prostě unavená. Vážně. Nebude mi to vadit, můžeš mi věřit. Je to tak vyčerpávající, ať už je to za námi. Postupem času je to stále hektičtější. Nejsem tak rychlá jako oni. Nevydržím to tempo a nechci vám to kazit. Už toho máš dost? Že nechceš zdržovat je pěkně blbá výmluva. Nedokončila jsem ani jeden úkol. Vzpomínáte, jak jste se ptali, kdo dělá rýži? Neudělala jsem ji. Mám k tomu logický důvod. Musím říct, že je to velice těžké někoho vyhodit. To určitě. Řeknu vám, že to byla opravdu síla. Bude pro něho těžké se rozhodnout. Ralf je dobrý kluk. Vždycky jsem si s ním dobře pokecal. Jestli vypadnu, tak budu zklamaný. Dělal jsem, co jsem mohl. vypadá to blbě. Ralf na tebe nedá dopustit. Uvidíme. Mohla jsi ho minule nominovat. Jo. A uvidíme, jestli mě nominuje on. Nenavrhnu tě. Ty mě nenavrhneš? To ani omylem. Ne. Tak uvidíme.
Bylo by fajn, kdyby mě Ralph nenominoval. Já jsem ho taky nenavrhla. A že jsem měla několik příležitostí. Neudělala jsem to, protože jsme si vždycky rozuměli. To je v háji. Jessica je skvělá, jsme parťáci byli, jsme v týmu. Spali jsme ve stejné ložnici. A teď hraje každý sám za sebe. Podle toho změním taktiku. Přeju vám hodně štěstí. Ralfe, Ano, šéfe. rozhodl ses, kdo to bude? Ano, rozhodl. Kdo to je a proč? První nominovaný je Jimmy. Dnes to bylo plné napětí. To jsme cítili. On normálně pracoval, ale pak se to zvrtlo. A ten výstup, jak na vás štěkal, byl hodně rušivý. Ztratili jsme drahocenný čas. A když se v kuchyni vypadne z tempa, tak už se to nedá dohonit. Rozumím. Druhý nominovaný a proč? Jako druhého navrhuju Jessica. Jessiku. Dnes se stala věc, kvůli které jsme nemohli servírovat tak, jak bylo třeba. Byla to překážka pro celý tým. Jimmy a Jessico, vystupte z řady. Jeden z vás za chvíli opustí pekelnou kuchyni. Jimmy, proč myslíš, že bys měl zůstat? Myslím, že jsem byl v posledních pár týdnech dobrý týmový hráč. Dělal jsem, co jsem mohl. Ale dnes večer jsem se s vámi pohádal. Teď vím, že zbytečně, no a omlouvám se. Neuplynul ani den, co se vznášel. Ano, šéfe, to ano. Díky za upřímnost. Já děkuju. Jessico, Ano, šéfe. pověz mi, proč si myslíš, že bys tady měla zůstat. Myslím si, že jsem od začátku týmová hráčka a pokud jde o dnešní večer, byl opravdu náročný a byla jsem zklamaná sama sebou, ale dám se s chutí do toho, abych se naučila všechno, co je potřeba. Já teď musím někoho vyloučit. Proč není tady? Snažím se dělat dvě věci najednou, sakra! Pojď sem! Ne! Vám je fuk, Ne, co není mi to potřebuje. jedno. Tady nemáš co dělat. Vrať se na svý místo a Chci odpověz jenom mi. vydat Hej, to halo, jídlo, chci co to jen je? vydat to- Vrať se na svý místo! Moje rozhodnutí je... Jessica to vybojovala. Jimmy, ty ne. Skončil jsi. Dej mi rondon. A opust pekelnou kuchyni. Ano, šéfe. Můžeš být na sebe hrdý, že jsi to dotáhl tak daleko. Ano, šéfe. Vedl jsi dobře. Díky za všechno. Vážím si toho. Děkuji, šéfe. A hlavou vzhůru. Ano, Máš k tomu důvod. ano, šéfe. Jsi dobrá. Ty taky, čau. Ahoj. Jimmy, Nelituju toho, že jsem byl v pekelné kuchyni. Určitě jsem si rozšířil obzory. Vypadá to jako vysušený velbloudí lejno. Ano, pane. Tohle vypadá jak žrádlo pro psa. Do koše s tím. Ale ne, to snad ne. Špinavý talíř. Nesahej si na vlasy, nesahej si na obličej. Jimmy, vypadáš jako šťavnatá blonzka. Jimmy, začni koneček mytat, pohni. Jsi hrdina dne. A měl jsem čistý talíř. Měl jsi čistý talíř. Nevzdal jsem se snu vlastnit restauraci. A šéf kuchař řekl, abych šel dál a to pro mě hodně znamená. Chci v životě dělat přesně tohle, víte? Náročný. A hodně. Běžte se vyspat. Dobrou noc. Pokračuju dál a jsem z toho absolutně nadšená. Z dnešní nominace se určitě vzpamatuju. Je škoda, že Jimmy odchází, ale musí ještě vypadnout Elsie, Jessie a Mike, abych mohl vyhrát já. Každý se snaží dělat, co může, aby se dostal co nejdál. A o to je pak hnusnější, ale zároveň pochopitelný, když přijde nějaký podraz.
Žijeme tu ve falešném pocitu štěstí a vypadá to, že kdykoliv může někdo ztratit nervy. Všichni soutěžící se musí začít projevovat jako individuality. A pak zjistíme, kdo z nich tou zkouškou ohněm projde a kdo ne. Jimmy to dnes nedokázal. V českém znění Zbyšek Pantouček, Zbyšek Horák, Petr Burian, Jiří Valšuba, Jitka Moučková, René Slováčková, Lumír Olšovský, Michal Jagelka. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Zvuk Jindřich Kravařík, Eliška Bejčková. Překlad Zdenka Dostálová. Dialogy Eduard Jenický. Režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2009 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio AS.